Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře tato čísla. Královské číslo 13. Třicet šest. Osm. Sedmdesát devět. Sedmdesát sedm. Devatenáct. Padesát jedna. 63, 32, 34, 50, 41, 28, 27, 11, 16, 73, 21, 3 a číslo 58. Ve hře Šance milion losujeme následujících šest čísel. Dva, nula, devět, čtyři, tři a tři. Výhercům blahopřejeme.